Milé dámy, pokud jste si právě zapli můj kanál Renča Fashion, tak vás všechny srdečně zdravím a jsem ráda, že se díváte. Dnes, jak jsem slíbila, to bude další proměna, v pořadí již druhá. Nebudu to okecávat a pustím se rovnou do toho. Mám tu outfit sestavený z dlouhé plízové sukně, bílého roláku, sáčka s krátkými rukávy a černých lodiček. Doplňky. Bílá kabelka přes rameno, náhrdelník a větší prsten. Je to pěkné, ale pro mě moc čisté a uhlazené. Stejnou variantu mám i v kombinaci s kratší plízovou sukní. Takže budu měnit dva outfity. Zde vidíte předělaný outfit s dlouhou sukní. Chci podotknout, že základ je stejný, ale přidala jsem tričko s potiskem a delším rukávem, aby proužky pod sáčkem vynikly, a vyměnila jsem lodičky za růžové tenisky. Přidala jsem malou brož, jinak vše zůstává. Mimochodem, tento rok je růžová in. Nejen jako barva, ale hlavně, když se oblečete do růžova od hlavy až po paty, budete prostě cool. A zde je předělaná varianta s kratší sukní. Opět základ stejný, ale je přidaná černobílá mikina. Vyměnila jsem kabelku za hnědou elegantní a lodičky za extravagantní hnědé boty. V nich jsou navíc černé ponožky vzadu s potiskem zipu. Použila jsem vůni Kate Moss. Příjemná vůně lilií vás nabudí k dobré náladě a osvěží vaše smysly. No a jsme na konci. V příštím díle, budou to takové díly na pokračování, vám budu ukazovat své outfity, které jsem měla už oblečené a běžně v nich chodím. Tak jo, to je pro dnešek všechno, co jsem vám chtěla ukázat a říct, a moc se na vás těším i příště. Naschledanou.